Tak Zari, že... A. Zase Petra. Okay. No fakt. Teda to je nějaký divný, že? No jo, teďka už jsme jenom jeden. Zase po mně! Jak to víš? Jak to víš? Zara! Ještě nehoď stromek. Nehodím. Já to jsem tady našla. Ukáž. To je na vyhožení. Zase tačka. Co to je, Juro? Again you. Again me! Look at that! Asi to pokryje, jak to nabíjí. Jo? Ona. Tak. Teď je nějaký pelník. Ukáž. Tam je pelník. No, to je zase tačka, tam je... Pozor! No, to je zase ten tačka. What? Whoa. And this is even for you too. Whoa, look at Look that. at you. Do you want it? Yeah, you can have it if you want. I don't want it. To bude asi pro mě. I think that's for me, Zara. Is that for me? I don't know. I still didn't read it. Zari, koukni na mě. Well, that's not for me. Cože? No, to pro mě není. No jestli to neumíš, tak to nesvedej. Tak pošutni to, tak. Ježiš, co to je, proboha? Tady přečteš to. Ukáž. Já toto neumím přečíst. It's on the other side, Jsem Zara. přečíst. It's on the other side. Ukáž, tady je něco napsané, počkej. Tady dole. Babička a dědeček. Já se picu. Já taky. No co to může... Ježiš. Přečteš to. Dědeček. Taky. So you can To film je her. opět toto. She gets excited when she picks up her present. No, yeah. God. Počkej. To Máme To je kytara nebo něco? je nějaký banjo nebo něco. přečteš to. I think it's a tennis racket. No, Merry Christmas tam je, ale počkej, tady ještě něco. Veselé Vánoce Petře s rodinou. Tak to je pro nás pro všechny. Tak to To je kytara asi. Pro tebe, ty netrhej to. Dej jsem to nazval hromádku, že to pro nás pro všechny. Tak jo. Ale opatrně. To je kytara asi, ne? Nebo co to je Já za nevím. banjo? I think it's a tennis racket. Tak uvidíme. Zase potečku. Thank you. You're welcome. Ukáž, mám ti pomoct? Hele. A. W. A. No to je Z, A, R, A. Já! Už se jede mašinka. Tak to už si vzpomínka. To už znáš asi toto. Čo? Znáš? J, E, J. D, T. E, D, T. A. A. To začíná na D. Daddy. Dieda. Děda. Tak, děda. Díky. Děda si papoušek. Mami, dej tady na stolí. Já už To to je vidím. písmenko. Tak to začíná na B. Kde tady na B? Já? Děda? Táta? Babička? A B? B? Babička? Jo. No tak. Tak, přesně, díky. Díky, díky. Zase teďka. Prosím tě. Nemá to ten taťka nějak moc teda. Má.
Who's that? Možná se to, co máme pro nás, pro oba. What's that say? What's it say? Jill. Aha, thank you. To je jenom potečku. Vím, no. A zase potečku. Thank you. Nehaští. Cloth, I can do that. Jo, moje. To je tvoje. Jo. I don't believe. Správně. Zara. Mami. Ukáž, no. No fakt. Z-A-R-A, huh? If you're speaking to Yeah, yeah, yeah. you're gonna really confuse her if you keep going. Co to je? To si já. Ale prostě. Nevěřím. Jo. Ukáž. Say just believe me. Say just believe me. Já. Cože? To teda nevím. A ještě budeme rozbalovat. No to se podívám, jestli to opravdu pro tebe. I believe it. I can see it on my camera. Prosím tě, to by už to padá z hromady. No jo. No jo. A zase já. A zase. Co to je? Zase já. Neříkej to. No co se pak bude dívat na tu novou pohádku, nebo na příšky, nebo na To možná až se rozbalí, tak se bude vidět, čí to je. Počkej, já se podívám. Jo, já. Jak to? Helena. Ukáž. Z-A-L-A. Máš pravdu. Dala. No ještě jsi to objevila. No jo. Is that everything? Můžeme už Ještě jsou tam rozbalovat. nějaký dárky? Ne? Hotovka? Jo. Hotovka. Tak Finished. tak to. All done. A já vám to budu rozbalovat. Dobře. Tak pojď začít u mě, pojď. Ne. Prosím. Už jaký? Pedro s pérama. Ty brďo. Teď tam na ucha. Do uší. Do uší. Teda. To jsi měl filmovat. Jak tady to, no. To je. Ty brďo. No ale počkej, musíš opatrně, aby jsi je nepolámala, víš? Ty jsi takový chtěla. Jo. Ale potřebuju mláčku. So when you wear these, are You you, get scissors. Nůž. you know you're gonna have Tatínku a pro tatínka, pro Zaručku. To já si nechám, to pyžamo si nechám do nemocnice. Do you need help with that, Zara? Řízla. Jo. Tak pojď. A co tady bude? To si teda zvědavá. Děda ti to pomůže rozdělat. Tak, ale teď teda ukaž. A mě to bude bolet. No nebude, nemělo Co by by to. Bude. Nemělo by to bolet. A Máš tam dírku, už pichlo dávno. bude. A tak na co Tady. chceš ty náušnice? Tady. You're not gonna take them out? Take out her other one. Tak to potom zkusíte. to zkusíme teda vytáhnout. Jo, ty náušnice a dáš tam tady Tak tyhle. pojď, ať to rozděláme. Kdyby Co to to je? konec. Well, here, go to mommy first. Nebo za dědou běž, oni to rozdělají. Well, mommy is gonna help you. Dědeček, tatínek drží kameru, tak. Já rozdělím to. Běž za dědou, tam má. Mommy's gonna help you with the earrings, Zara. O, Co tam? co to je? Řetízek! Whoa. Ty jsi chtěla řetízek? Maminka ti pomůže. Můžu ti pomoct? Ne. To se musí rozepínat, to by jinak nešlo, víš. To by se roztrhlo. Můžu? Show me, Zara. Come here. Let me see. Ukáž mi to. Zari, to je stříbrný. That's a real silver necklace. You have to be very careful with that. Ukáž mi to. To je stříbrný řetízek. To víš, že jo?
To víš, jo, pravdic. Ty už máš řetízek jak holky velký. Takže počkej. Takové krásné kabelce. Tu kabelku necháme. Je to. Jasně. To ještě musím i sundat. No počkej, Nech ukáž. si to na tom. Nech si to na té A kabelce. to je na tričko. Jo, takhle, to chceš dát na tričko. Teďka ne. Aha, tak teď to tam necháme v tom případě. Teď má na tričku řetízek. So you're not gonna wear your new feather earrings that you're so excited about? Yes. Oh, okay. Turn around. Open it Tady this way. otoč se sem. Daddy. Yeah. Daj otoč se k tátovi. Otoč se. Otoč. No. Show us. Zari, otoč se sem. Close your eyes. Zazi, okno, oči. Ty okno. Oh! To. What is that? Princezna Luna a princezna Celestie. Yeah. Ukážeš mi to? No a, ale poslouchej mě, Já. to snad taky o to psala tomu Ježkovi, že jo? Ale ne o princeznu Celestie. No tak to můžeš být ráda, že ne, že jí máš, ne? On ti dal navíc. On ti dal víc, prosím tě. Ty jsi mu psala o tu princeznu Lunu, že jo? Jo? To je princezna Luna a ještě No. jsem mu i psal o Rarity. Rarity. Aha. No tak třeba neměli. Tak třeba ti místo toho dal tu princeznu Celestii, jo? A teď už mám dvě princezny Celestie. No to je A bezvadný. jednu Twilight. No. What? She's Tak, rozdělej to, pojď to rozdělat s maminkou. Pojď. Pojď za maminkou. Ne. Tak to je pro Petru a celou rodinu. Aspoň to. I protečku. No ano, tak Tak to opatrně ale. No, tačka bude hrát na kytaru na to. Já budu I think it's a hrát tennis racket. Od mě. na banjo. Tennis racket. Jej, budeme vařit, konečně máme novou pánvičku. Konečně novou pánvičku. Ukaž mě ji. Finally a new skillet. No ta je teda. To se na ní bude Zari vařit. Ta ryba, ten losos, co? Jo. To je keramická Zari. Mametka. Ty jsi komik. Co pak tam bude? Co hledáš? What are you looking Já for? jsem ještě někde viděla. Prosím tě. Kde pak jsi to viděla? Co je tam? Reality. Really? Jo. To dostala taky. Jo. Show me. Tak ju máš taky, vidíš? I don't believe you. You have Rarity and Princess Celestia. And Princess Luna and Twilight Sparkle. Really? And another Princess Celestia. You have two Princess Celestias? Yeah, I got that for my birthday from Grandma. Oh, wow. You've just got the whole stable of horses. Cože? Yeah. Taky. No, nebo... No, tam máš to černý, takhle nechce. Co to je? Neko, no na žádnou pánvi. Co je to, ukáž? Co to je? Ukáž, se podívám. To jsou rukavice. Na To kolo! jsou na kolo rukavice. No ty, Zari. No Jistě. já jsem ti říkala, že oni se třeba domluví. No já domluvili. Ty brďo. Ty ukaž mě je. Princeznovský. Ježiš, ale ukaž to video, to jsou rukavice. Ukáž. Miminko. No, Mimi. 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 Ja. Co ty tam máš? No a pojď sem hodně to ukázat. Počkej, já se to vyhodím. Jo. Všechny Ježiš, to je velký mimino. Můj bude. Prindáš? No jo, je.
Ukáž, to poznáš, to je... Ježíši, jen to neslo, co jsem chtěla. A co to je? Co je to? Ty víš, co to je? Já nevím. Ty nekopališky. Co ne? No to je na pláži přímo. Na pláži. No to je Lego, že jo? Jo. I think you have too much stuff, Zara. What do you think? Yep. I do. Co to je? Co je to, Zaro? Čepka, rukavice. And a scarf, right? Šála. A hat, a scarf, and gloves, huh? Pojď, Ne na to chtěla. Oh, wow. podíváme se. Yeah. Dala. Zara. But that says something else. Come here. That says Zara from Mama. So he got it from Mama's house and brought it all the way over here from Mama's house. So that's from Mama. Take a picture of it. No. Yeah. I'm taking video of it. Zari. Take a picture of it. Okay, take a picture. All right. Okay, there. Did you take a picture? Mm-hmm. Can I look? No. No, co je tam v tom? Is that everything No. from under the tree? Yeah. Yeah. Okay. But something is still here. I have to bring it over. Well, no. You have to be very careful. Co to je? Can you help? No. Oh, there. Could you please open it? I'm holding it. Well, yeah. What? Just a bite. Jej. Dělá. Tak budeme spolu jezdit na kole, na Luka. Jo? S těma rukavičkama. To víš, že No jo. to máš na to ty rukavice. A helmu máš? Jo. Mám. Výborně. Podívej. Ukáž. Ooh. What color is it? And the white is here. That's reflective. Jedlo tam máš, Mají no. blatník. Is that a cool bike? Yeah. With this white. Yeah. Tak. That's for big goals. It So, is. are you excited? Zari, já ještě půjčím takovou tyč. Nepotřebuji teď. Nepotřebuji. No, jezdím na kole. Now try and get on it and I'll hold it. Jdeme for úplně you. I normálně. just want to see if it fits. Whoa. To ještě. Dobrý. To ještě vyrosteš. A co to máš tady kolem toho? So. To tady. To je taková ozdoba, dědo. To je takovej na ochranu. Daddy. Dobrý. Is that what you So, want? Yep. to Santa. Thank you. Yeah, take one. Maybe you should shout it into the fireplace. Why? Well, I don't know, so he can hear it properly. Tak a teďka rozdělit na ty další. Open the rest. Look at mommy. Ah. Santa. Tak si to je obal nebo spíš tam obal stále si nadesím. To je. Ukáž.
koní. Ale Whoa! Come show me. Wow, you don't have this one yet. This is Sunset Shimmer. You don't even know this one. But I saw that. You've seen this horsey? Well, that's Sunset Shimmer. Yep. ukaž. Dík. I think you have more than enough ponies. I think so too. But people like me and had the pony. That's Shimmer. Yeah. Ja, myslím, že máš Dost. víc než dost koní. Ale mi to zase ještě jednou Sunset Shimmer. That's well packaged, huh? For the trip from America. Or from the North Pole, I guess. By way of America. By way of America, okay. Co je to? Ale to je otevřený. To bylo otevřené. No to. Let's see. Well, maybe it just fell apart on the trip. Come show me. Ukáž. That's the one from Mama, huh? Yep. I was trying to look where it is. Mm-hmm. Co to je? Again, Lego. You love Legos. What do you mean? Well, Lego. But what is it? Lego. But what? Turn it over, maybe. I don't know. Well, let's see. Well, look at the picture. I am, but I don't know. Well, come here. There's a car in there. There's a trailer for a horsey in there. There's a horsey in there. She can ride the horsey. Her name is Emma. Emma. Emma, that's her name. E-M-M-A, Emma. Maybe some of your My Little Ponies can even fit in the trailer. We'll have to see. We'll have to see, huh? Yeah, no. Mommy. Maybe pull it down from the side. Mommy. Yeah? We can actually have this doll What star? Oh, that ribbon, The yeah? ribbon? Yeah, with the picture. of course. I think it holds the doll there. Uh-huh. But I just have to take the tape off. Okay. Oh, got it. Got it. You know, Ano. to je ještě. Tak. Čili Počkej, ještě, to vedle. pojď sem ještě tady, ještě tady. Ne, už Dobrý. nejdu. Tak to polož tady. Ale toto tam musím nechat. Jasně, Jo. polož to tady. Nech si to Tady tady, vedle tak. toho mlíka. Jo, ty jsi to přilepila. Že? Tak je. What is that? A Charlie Brown book. Nice! It's Charlie Brown Christmas. Charlie Brown book. Yeah, we can read that, huh? Out. We better close this. Hey, that's the same tree they in the movie. Yeah, better close this so your presents don't get sucked up the chimney. Why? Oh, you never know. So that's a Charlie Brown Christmas tree on there? Gosh. You have the same one. So we can read that, huh? Yep.
That's a pretty cool bike, Zara. I wish I had a bike like that, Zara. Yeah. You wish to have a pink bike? Well, one just like that one, yeah. Boy, someone really wrapped those things, huh? Well, getting them ready for the trip. Yeah. They made them proof. Because it's something. Why? You what? I always jump on my butt. Drop? Jump. Oh, jump. You always jump on your butt, huh? Yep. When I go to sit. Why? Oh. Anyway, that MLP is from and Lisa. I nadodał. Zasypana. Prosím tě, kolik to jich má? Teraz celý Wow. metr. A co tam má za zvířátko? Má taky nějaký? Pejska. Pejska má. Pejska máme, králíka máme, kočičku máme. Teda. Tell me, Zara, what do you have? I nadodał. With what? What a doggy. Whoa! Na. Zase mám pan s pejskem. A teď si to poslední důležité. It says over here, every day needs puppy play. So make sure you play with the puppy every day. Why? Well, because the puppy needs to play. Whoa. What's that? Ukáž. Co je to? To je nějaká hra? No jo, je. Sensory games there? Yeah. Do you want me to help you open it? Ještě jeden. Co tam je? To jsou ještě ty moje rukavičky. No to ti tam dal asi zpátky, protože věděl, že to máš k tomu. Is there anything else? But something that we do that I still didn't and Co to? no, to se musíme dělat. Co to? Tak, už jedu na další. Co na další? No ty, pokoj to. Na další. Tam ještě něco je. Tam ještě je po mně. So is it empty now? No, something. Uh-huh. And then I took it for everyone. You gonna check? Ale po tebe, protože ty tady nemáš. Co říká? Potom zkontroluji ještě všechny ostatní, ale ne pro tebe, protože ty tady nemáš. No, hlavičku. Jo, tak já nemám víc kontrol, víš. No dělej, tak Petra. Kde je Petra? Ještě se podívám. Tam má nechala, že? To neprobeš. Aha, Santa. tak to bylo nahoře. Prosím tě, co to Já tam jsem se je? tady šáhla, ani tam nebylo. Takže tady. To bylo tam nahoře, to se stalo. Ukáž. Na, Děkuji.
Prosím tě, taťka taky. Wow, thank you. You're welcome. Is there anything else? I put my hand in. No. But this is the tree for Fred. Well, is there anything else in the other one? In the for the For the pooches. There's only one? I think there are two. And another one. Hey. Oh, and by the way, oh, go check. I think that's it. But Yep, that's you wanna it, go Bubba. check? There's some more and there. There is. Yep. There is. Really? Co to je? Ukáž. No. Whoa! That's a real big girl bracelet. That is pretty, Zara. Tady. Teda. Já se dívám, ty máš na krku ten řetis, tom spinká. To ani nesundáváš, ve? Babička přišla dneska ráno a říká mě, ty jsi moje nejlepší maminka, že jsi mě nechala spát v tom řetisku. What'd she say? You're the best mommy. You're my best mommy because you let me sleep in my new necklace. Show me, Zara. Však v tom se může mamko spávat. Whoa, that is the. What's it got on it? The wing? Yeah, so those are feathers, huh? Já tady. That is a pretty bracelet there. Jenom tak se mě to nalepený. You got a necklace for Christmas and a bracelet. Yeah. Yeah. Daddy, I'm opening it like Right. candy. I see. Jsem otevří jako Všichni si zapíšete Kandy oči. cukrový. cukrový. Close your eyes. But we can leave them open because I want to only show it to mommy. Close your eyes. Yeah. You love that bracelet, don't you, there?